máme powerbanku, tak to budeme muset nějak dneska zvládnout. Dobrý den, dobrou sobotu přeju. Mně se nechce. Že spí podvědomě. Každopádně je 7:30, ne 8, už je 8 ráno, my musíme teď vstát jít nakrmit koně, pak se sem půjdeme přelíknout, pak půjdeme na snídaní a pak už vyrážíme ho chip shop, jedeme dneska na celodenní trip, jedeme na hrad Roštejn, jedeme na památník báby pod kořenem z Deny, takže na to se těším nejvíc a musíme vyrazit brzo, protože bude dneska horko, takže vyrážíme už takhle co nejdřív to jde. Tak, bude to prostě big deal dneska, takže držte nám palce, čežeme, ať to zvládneme, je to velká věc a my se jdem zvedat a jdem krmit. Starter pack a jdeme. Ahoj, jaká byla noc? Jaká byla noc? Bondinka už tam hřve na šníňu. Už papáme. Tady už je tam takhle těžký přípravy. Pochod na vaše. Tak už nosíme věci. Připravujeme sedlat. Máme tady takovouhle jako kulničku, jakož to jako sedlo, protože nikdy jen už není místo. Ale takže sedláme, jsme posnídaní a za chvilku budeme vyrážet. Mazlící. No, jo, totálně. Je to mažlivá. Mažlivý koníček, teďko. Takhle jsme do takovou jemnou kuši. Takovou jemnou kuši. Tak jdem dávat brašny. On se úplně těší. Je úplně nastrojen. Začátek trasy jako včera. Jsme plně vybavení. A jde se. No tak, Perseus se ujal první pozice a všichni westerňáci už nestíhají. A když Perseus Bounty klušou, tak my cváláme. Jako tady na týhle krásný louce. Angličáci prostě přebrali vedení. Ohrožení života. Tak jsme se pro klobouk museli vrátit. Pojď, hopi. Tady máme potrávu schovaný náročný terén. A putujem. Putujem stále dál a dál. Malem s nás posrvo hodila sračkou. Protože se ztrácíš tý trávě chudá. Situace se změnila, westerňáci přebrali vedení. Angličáci jsou vzadu. A trpí na posledních příčkách. Další krásný výhledy a nejsem jediná s brašnama, to je taky super. Bert chce natočit širokoúhlý záběr a chce čůrat podle mě, nebo ne? Vymýšlí si. Ne, chce čůrat. Čůráme! Jako ta příroda mě tady fakt úplně chvátila. Já z toho nemám vůbec slov, my tady s Bertem vzadu rozjímáme spolu. Ty vole, tak to je debil. To je debil. On vidí, že tady kuň skáče na silnici a jede jak... To je, já jsem čekala, že zastaví. Tak a mám ho natočený, houdám tě, hajzle. Máme tady samý zátěžový zkoušky. Řídí se po nás, koukalo nás furt tady nějaký nákladní auta, traktory a my jdeme po silnici, ale... Koně jsou co? Zlatý.
jsou úplně hodní a dělá mi to hroznou radost, že tady úplně fakt jsou jako fakt docela krutý podmínky jako pro koně a jsou úplně v pohodě. A je pěkný vedro. Teď vše. Vidíme se příště. Tam někdo má hrozně nějaký vysportovaný auto, úplně takový to, jak to má ten popcorn, jak to bouchá. A on prostě kolem nás úplně 20, protože přesně se bál, že mu to auto takhle nějak zařve. Takže hodnej, má sportovní auto a hezky byl opatrný, aby nám nevyplašil koně. Vidíte, jak jde pomalu, no to je hezký. Teď jdeme přejít hlavní. Takže já si asi uklidím telefon, ať to uděláme co nejbezpečněji. To jde, ale jak vidíte, koně zlatý, milionový, berde po chodníku. Musíme udržovat pitný režim. Tak a tam na nás čeká další náš spolujezdec. Bacha, překážka. Nazdar. Další story. Táta je tady s Beátkou a s manželkou a přijeli za náma a jsou tady na víkend. Takže přijdou za náma na ten Rošteň, tam kam jdem na ten hrad, takže oni tam půjdou pěšky jako výlet. Tak jim teď volám, jak jsou na tom, jestli to stíhá, jestli jako tam půjdou, budou stejně. A táta, no jako jo, šlapem. Až na to, že Beátka s tou kamarádkou teď tam šli takhle rovně po silnici a najednou se jako rozmázli. A že spadli na rovným na asfaltu. A prej, no tak nevím, no teď kom tady leží příkopě, tak uvidíme. Takže Beátka leží příkopě. A zase nějaký traktor. Hodný, paša. Ale tady máme hezky vidět celou skupinu. Berce ujal totiž první pozice. Ježíš, tak tohle je boží. V lesním baru. Pustý. Co tam máš? Domina, domina, domina! No. Back. Občerstvit v lesním baru, ale nikdo nemáme drobný, takže co se dá dělat. Ale oni se tam nějak sekli. Tak, budu vám natočit další klusík, hopík. Po cestě, Berte! Tady to je nádherný. Tady jsou fakt zajímavý terénky. Berce u toho občerstvuje celou dobu. Wow, wow. Šikula, pašák. Na to, že to je Bounty původně sportačka. Aha, takže vy zase hrajete na to, že vůbec nejsme ztracený. A jsme ztracený. Jsme se ztratili. Hele, to je přesně to dobrodruže, co máme rádi. Už jen 2 kilometry. Tak, tady se slejza. No, neslezeš? Tamhle jsou rodina. Dobrý. Co, napít pořádně. Tady pod hradem. Hele, Beo. Pozdravíš do vlogu. Hello. Čeji. Povolili jsme sedla, sundali jsme uzdečky, ať si trošku dáchnou. No, že se doopravdy dělá si dobře. Pořádně občerstvit. No, všechno vyplivat. Tady to máme moc hezké. No, tady Tour de Castle. Koně jsme nechali vzadu. David si tam fotí, protože je Instagramer. A jdem si dát nějaké jídlo. Koně jsou tam přistavený a jsme ready. Přijeli, maminka přijela. Ahoj, já jsem Přijela. Já si takhle to proběhlo. Víš?
Tak my jsme si dali jídlo, všichni jsme se vystřídali v hospodě, tady sedíme, ještě odpočíváme. Všichni koně normálně umějí odpočívat, tam spěj a Bert vám ty samozřejmě někde pochodují a žerou. Tak se tady kamenitou cestou vydáváme pod hradí. Hrozně hezká cesta tady. Bert se našel kámoše dobrý. Po schodu? Bert umí chodit po schodu. Tak asi umí chodit. Jako zastávka nebo? Náročné terény. Hodně náročné. Tady jsou fakt všude samý louky. Nikdy jsem neviděla. Berte, můžeš jít, teď jsi žrala celou dobu. Neviděla jsem vyšší koncentraci luk na jednom místě. Jako. A nikde se tady nemůžeme vykoupat ve vodě, protože všechny rybníky jsou tady soukromí a oplocený. Berte, tam je kanička. Pane bože, vidíš to? Koníčci. Tak, tady je slavná cesta, kde šla Zdena Novotná, která se ztratila v lese a sklouzla pod kořen a zasekla se tam na několik hodin a musela po sebe čůrat a tlouct do kořene, protože už neměla síly na to, byla to pomoc. Ubíhají minuty, pak celé hodiny. Paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně jí hledají kamarádi. Zdeno! Tak tady šla, tady je ta slavná cesta. Koně, tam podívat. Tak, nebezpečí pádu pod kořen, pozor. Jo, tady. To je blíž, než jsem myslela, ten, jako ten... Tady je ten kořen. Je, oni ho urezli. Je. Ono tady byla ještě pana. Rekeška. Zdeno. Co tam je? Zdeno. Zdena to měla doopravdy s krásným výhledem. Chceme to i s úvodem, anebo... Já bych potřeboval klobouk a ty sluneční brýle ještě, no. 11 hodin hrůzy a beznadě. Zdena líčí strasti plný zážitek svým kamarádkám. Ten, kdo nebyl pod kořenem, ten, kdo svůj hlas neztratil, jako já, jako já. Kdo se neohříval močí, když se raním chladem chvěl, ať se Vysočinou rekreovat dá. Jednak jste na soukromém pozemku. A jednak nám tady spí děti a jsou tady otevřený okna. Bert se opět koupe a je ve svém vlastním živu. Mám to teda asi zkusit taky. No jo. Co to bylo? To bylo. A to chladí, to je příjemný. Chci vám točit? Ne, už jenom si. Tak, já už jsem musela změnit outfit, protože už je mi takový horko a už jsem se potřeba trošičku mít něco z prodyšnějšího. Každopádně převlíkla jsem se tady na koni. To je to docela praktický mít ty dvašení, prostě se převlíknete na koni, jedete si u toho. To je docela fajn, tady pití si vyhrabete, šiltovku si vyhrabete a jedeš celou dobu. Takže to je sranda, jinak jsme teď smočili. Už to máme docela plný kecky. Chcem říct, že nevím jak koně, ale my už jsme teda docela pěkně unavený. Mě bolí sedací kosti, úplně zadek. Koně teď nabrali další síly, protože jsme byli na jsme rybník, takže jsme teď smočili a ty se tam úplně cákali, Bert tam div nelehnul. Takže tam úplně nabrali druhý dech. Teď jsme v lese, takže není nic takový horko. Ale už je nám teda docela, jako, docela dost. Byli jsme teda u toho kořenu Zdeny. A teď jdeme do poslední zastávky na zahradu k té slečně, co nás vede. A tam jim dáme ještě znova napít a znova pauzu. A pak pojedeme domů. Takže je toho docela dost dneska. Je to fakt jako hustý. No. Asi jsem nikdy nebyla na takhle dlouhém puťáku. Tady můžete vidět, jak je mokrý. Tam strčil celou hlavu, mám mokrou celou palici. Takže sranda. Zastávka na napití, na doplnění flašek vodou. Tamhle v dále, právě za stromem. Věžička kouká na štejno. Tady už to jde do tuhýho, jako koukám. Míša už jenom vlaje, ta už nemá ani špetku síly. Ona se jí rozkluše, ona tam takhle dřepí. Už vypadáme všichni jetě. Hrozně, oh, ty třešně. Au, au, au.
Mě hrozně bolej svaly za krkem, strašně, jako by lopatky, trapez, nebo já nevím, co to je. Ale strašně to bolí. Berte, přestaň, už bolej mě hrozně, no, kolena mě hrozně bolí. Hodně mě bolí. Už mě bolí, vyčerpaný. No, prostě mě všechno bolí. Všechny nedokážu dřet ruku a hrozně mě bolí se na ty kosti, přísla prostě. A sedí se mi blbě, blbě se mi sedí. Vypadají nějak vyčerpaně. No, vypadají dost spokojeně. My jsme tady na pauzice, hurra! Dojeli jsme k poslednímu stanovišti. Občerstvujeme se, koně se taky občerstvujou. A máme se krásně teďko. Takhle si lehneme do travičky a budu ležet, už se nezvednu. Sipa. Tak se jim dali pohodičku, no. Tak po dvou hodinách, co jsme tady byli na návštěvě, tak jsme se rozhodli, že teda už pojedeme domů. My se tady natáhli na travičku, koně si odpočinuli. A no, mám vybitý telefon, tak doufám, že ještě něco vůbec nebudu moc natočit, protože nás čeká ještě 10 km. Ty teďkon vypadáš nějak vyčerpaně, ale celou dobu tady mě byl chillej, úplně v pohodě, sotva ho nasedlám, tak už spí. Dosedla jsem, dosedla a myslím, že umřu, já se nemůžu uvolnit. Mě tak strašně bolí, jakoby sedací kosti třísla. Nejde to vůbec, to je strašný. Vypadá to, že budu pěšky, ale teď jsme vyjeli a já mám pocit, že se mi chce čůdat, takže to se mi doopravdy nepovedlo, jsem se nedošla na záchod, když jsem měla možnost. Já se počůrám. Víš, že se doopravdy drží ani ne sílou vůle, to už je vážně jenom tohle je nějaký zázrak, doopravdy. Anděl strážnej na tebe. Tohle fakt svět neviděl. Teďko tam vypadáš trošku rozevláhtě teda. Ježiš, mankote. Je, pardon, Bert prostě jede domů, já nevím. Jedeš, koní! Už to nedáváme. Už to nedáváme. Z čurpahuzy se stalo, že stejně jdem pěšky. Bert má odřenou nohu od kamaše. Výborně. Proč? Hodiny ubíhají a my stále putujeme. Stále putujeme dál a dál touto pustou krajinou. A těšíme se domů. Ale je to nádhera. Koukněte na to. To jsem nečekala. Kam se jede nahoru? Háje, zdrhlý koně. Do háje. To je tlustý nebo březí? Hele, to tady jako mají, a ten půdník tam má zamotanou nohu v tom laně. Oh. Stůj! Aha. Tak po 9:30, 3 hodiny jsme z toho seděli a nechávali koně stát, no tak. Mám asi tak 2%, ale... My doopravdy přijíždíme domů. Přijíždíme po cca 10 hodinách. A prosím pěkně, 40 km. Byli jsme 40 km. To je šílený. Vypadám úplně vlastně, ale tak jako vypadám podle toho, co jsem dneska dokázal. A Bert si kráčí. Kráčí si dost svižně na to, že má v kopítkách 40 kiláčků. Jako. Teď tady ještě poklusával, tvalal, pep, čivaček. Jak kdyby nic. Žiješ? Ne. Tak, vysprchované zvěrátko, sekne ti to, zhubnul na cestě, doufám. A má tady takovouhle odřeninku, no. No, tady si někdo silně pochutnává. To není. Míša, už ji ukazíme.
Když už napila. Třikrát napila. Hello, hello, je další den odpoledne. Tady je chcí plotina. Tamhle je druhá chcí plotina, která ani nejde vidět. Anička dorazila včera večer. Vlastně už je 2 dny od té výšky. Takže konečně jsem dostříhala a musím říct, že ta výška byla mega skvělá, že to video je strašně skvělý z toho a že vlastně jako fakt klobouk dolů těm koním, jak to šíleně dobře zvládli. A i my jsme to hrozně dobře zvládli, no hrozně dobře by se říct nedalo, ale zvládli jsme to všichni fajn. Včera jsme si dali výšku s rodinou, takže se Olčou, s Beátkou, s tátou prostě se všem takhle jsme měli jakoby hromadnou výšku na klus, takže to bylo super, Beátka se skvěle předvedla, že dobře jako se mi naučila. No, doufám, že se vám tohle video líbilo, protože mě se velmi líbilo. Když tak, kdybyste chtěli na takovouhle výšku, tak napište kvěrnače, můžete jakožto turisté, cizí lidi, si půjčit koně a domluvit si výšku takhle na Roštejn. Takže tak, takže určitě se neváhejte ozvat. Jo, my jsme vyčerpaný. Včera byla těžká noc, holky teda, já jsem teda těžkou noc neměla, jsem šla spát brzo, ale holky jsou teda z toho úplně vyřízený. A doufám, že vlog ještě bude zítra, ještě třetí z posledního dne, kdy pojedeme na poslední výšku a kdy budeme vlastně odjíždět domů. Nějaký komentář k tomu? Nic asi. Užila jsem si to, byla jsem pak mrtvá, ale bylo to dobrý. A zakončila jsem to včerejší večer. Ne, dobrý zakončení. Ne, dnešním zvracením. Dneska se pozvracá jedinka, holčička malinka. No, takže mějte se hezky. Já doufám, že jste rádi, že vám natáčím videa takhle z kvěranče. Já to udělám samozřejmě i pro sebe, jakožto vzpomínky. A bylo to boží Bert, prostě skvělý, prostě zvládli to perfektně ty koně, jsem na ně pyšná. A určitě se těším, až příští rok půjdeme zase na nějaký takovýhle puťák a třeba to i ještě zvětšíme. Koně to zvládli líp než my. No, to rozhodně. Takže tak, čau! Pa, pa.